Ahoj, ahoj lidi, vítáme vás u dalšího videa na channelu Double Games.cz. O tom byl dneska a byly na mě ovoce. Čau. Zlatý jablka. Ano, a rozhodli jsme se, že vlastně toto bude takové jenom informační video u mapy Wipeout. Ano. Nebyly drtivá porážka v naší češtině. A vlastně to je udělaný přesně podle toho seriálu a tady nám ještě měří čas díky těm hodinkám. Ano, taky A digitál. tady v bedně byl nějaký jablíčka. Jo. A vlastně jsme se rozhodli tady udělat nějakou informačku, takže mezi tím, co to budeme dělat? No ne, postav. Tam dáváš tu hlínu. To tam ne. To je nějaký buglí. Dobře, takže ty startuješ, takže 3, 2, 1, heď! OK. O. Zkusíme nejrychlejší čas, ty. Ano, už máš 4 vteřiny. Tak dobře, tak už jsem dala u těch boxerkách. Jinak my už jsme si to zkoušeli jakože normálně, jenom tak ne čisto. A já to failuju. Jsem zjistil, že... Já jsem to moc nefailil, ale teďka to nějak jakože trošku moc failuju, jo. Tam běží náš skate. Máš 30 vteřin. Oh shit, tak to nedám. No, tady u těch pistonech to se nedá. Ano, takže vlastně já začnu informovat. Takže budeme se snažit teda točit ve dvou, hlavně v těch multiplayerových hrách. A pokud nebude možnost, že ten druhý vlastně tu hru nemá, tak já budu spíš točit ty gameplay a let's play a takovýhle všemožný a vlastně unboxingy. A Luneskite, co jste říkal, že bude spíš přes grafiku, přes ty efektivní videa a tak. Takže, ale jinak řekl bych, že nejčastější videa budou jako fakt z multiplayeru. Spadnul. Aha, spadnul. Jdu zabít tu ovci. Okay. Ty vado, to už mám 1 minutu, jo? Jo, to nedá. dělej, běž. To nedá. A už jsem zase dole, jo. Já ti to půjdu stopnout. Nebo jo, ty tam máš u sebe čudlík, jo. Mám. 1 minuta 40 sekund. Jo, 1 minuta 40 sekund. Tak ukaž si teďka ty. Jo. Počkej, musíš tam dát 10 skóre. Tady myslím, že to je, že jo. Asi. Na. Ble. Jo. Ble. Wow. Tak 3, 2, 1, teď běžím. Dělej. Tak, jaký tohle to má v sobě ten systém, tyjo? Au! Jsem dole. Dopředu. Ne! Postav to failí. Já jsem neskočil. Dělej. Vylez, dělej. To je sem, pane. Nalítej si tady u mě, jo? Tak. Ty tohle nedáš. Ne. Jo, Já to ne. vidím jako kdyby... Tak a tohle to určitě nedám. To je hardcore, zaj toto. Jau. Dobrý. Takže už to můžu proplavat. Takže jako dobrý, no. Takže jsem to spíš profailil. Jo, tohle to je ta... To je ten tobogán, nebo jak se to nadává. Neházej po mně vajce. Už tam kamarádku. Slepičku. Počkej, kam mi dal? Jo, tady. Tady takhle musíš skočit. Mě se řeknu, hej, ty jsi mi nespustil čas, ale? Tam jsou nuly. Spustil. Tam jsou nuly. Já jsem ti to ale spustil, ale jako fakt. Tam jsou nuly, ale. Dej den. Takže asi znovu to budeme muset natočit, že? Ne, jdeme na to.
A jo, teďka poběžíme společně a schválně, kde tam bude první. Jo, jasný, jo. Teď. Oj, dělej, ne, já jsem se tam netrefil. Takže dobrý. Takže. No, dobrý. No, teď mi to spust, když jsem na konci. Tady máš kamarádku slepičku v ty 0. Takže. 27 vteřin, haha, ty jsi tam měla za minutu 47. 40. To neplatí. Jo. Tak teďka jdeme oba dva najednou, pojď. Tak jo. Počkej, já jsem musel dát pryč game mode. Reset time. A ono se musí pravým na to jenom. Jak takže to? To se neresetovalo. Už jo. Už jo. Tak počkej. Už. Tak 3. teď. Už to jde? Už to běží? Ne, ono to ještě. Jo, už teď. Ty jsi už běžel. Jo. Tak jak chvilku počkám, no. Ne, dobrý, běž. Ty vole. Shit, to je hardcore, dobře, tak už není. Jinak rozhodovali jsme se že budeme natočit na Assassin's Creed. Ano. Mapu. Protože je dost známá a hodně lidí, jak jsem koukal v těch gameplayích, jako, jak bych to řekl. Hodně, mně se docela líbí, mně se ten Assassin's Creed líbí. Je hlavně taková jako docela i velká. A má to i ten vlastní texture pack, který bychom sice asi ani nemuseli používat. Dobrý, no. Tak jsi spadl? Já jsem ani neskočil na jeden ten piston a už jsem byl dole, takže. Lol. Jo, jsem první. Já jsem to tady úplně... Ty vado, já jsem to úplně krásně obešel. Jsem první. Skákej. Dělej, jump. Co je? Ty jsi si zase spadl? Jo! Jo! Tohle už neskočíš. Ale dobře, no tak já teda jsem to neskočil, no. Ne! Už jsem to taky neskočil teda. Já jsem první. Tak běž. Čekra. Jo! Ty vole, zda neskočil, ty jsi hajzl. Sakra, jsem spadl. Jo, jsem ono první, jsem první. Hej, ono se to buglo. Koukni se na ty hodiny. Takže ani nevím, kolik jsme uběhli. Tak to je dobrý. Takže to byla informačka. Naše taková, jsme nechtěli, abyste se u toho nudili. I když jste se možná nudili, ale doufám, že ne. No takže, budeme teda točit hlavně Minecraft i ostatní hry. Jo, to sem kouknem. To chci vědět. No, ještě když tak Call of Duty, ano, ty krásu, to je velký. To si zjistil brzo. A já jsem v podzemí. Takže se s váma loučíme. Jo, hele, tady creeper, já to celý vybouchnu. Pojď sem. I ty, pojď sem. Takže se s váma loučíme. Pojď sem. A čus. Takže se s váma loučíme, čau. Čau.